První z věcí, které vás spojují a které vycházejí už z toho krátkého představení, je matematika. Matematika bohužel ještě pořád má docela špatnou pověst mezi předměty, v oblíbenosti mezi studenty. Proč tomu tak podle vás je? Pane Janečku, můžete začít. To, co se učí, není vůbec matematika, ale je to prostě kombinace učení se věcí na spaměť a nějakých pravidel, nějakých vzorečků, a to samozřejmě absolutně nefunguje, protože matematika je o pochopení, je to o myšlení a je to v konečném důsledku pak i o filozofii, ale bohužel ne to, co se učí ve škole. A je jasné, že prostě většinu, velkou část dětí to odradí. Ne úplně všechny, samozřejmě ty děti, kteří vyloženě matematiku milují už od malička, tak si se najdou, tak samozřejmě ty se odradit nenechají, ale velkou většinu ano, je to obrovská škoda. Pane Druckmillere. No, já bych s tím jednoznačně souhlasil. Totiž problém je v tom, že opravdu to, co se učí dokonce i na střední škole, opravdu matematika v podstatě není. Mm-hmm. A já si pamatuju, že když jsem šel na vysokou školu, a tenkrát si myslím, že to střední školství bylo hodně kvalitní, těmi mnoha lety, když jsem tam šel, tak mě říkal náš učitel, že totiž, když jdu na tu matematiku, že vlastně nevím, co jdu studovat. Mm-hmm. A já jsem si myslel, že to není pravda, že to chápu, co to je matematika. A zjistil jsem teprve na těch vysokoškolských studiích, že je to něco podstatně jiného, než jsem si myslel, a že je to podstatně krásnější a zajímavější. Mm-hmm. Což je strašně pozdě až na vysoké škole. Právě, to je strašně pozdě. Kdyby to bylo možné, to, že by ty děti si, tak říkající, přičichli aspoň trošku k té skutečné matematice dřív, tak si myslím, že by je to skutečně bavilo. Protože já mám takový pocit, že dneska řada dětí chápe tu matematiku jako sbírku kuchařských návodů, jak se co dělá, jo? Kombinovanou prostě s nějakými vzorci. A to je prostě tragédie. Jo? Mm-hmm. Prostě já, když mám prostě přednášku, kdybych měl 4 hodiny vykládat bez papíru a měl to naučený na spaměť jako vzorečky, tak bych už dávno tu matematiku neučil. Jo? Mm-hmm. Člověk to musí rozumět a pak to celkem je docela jednoduchý, ale musí v tom objevit tu krásu a musí se to dělat doopravdy a pořádně. Čili já mám úplně identický názor.